Pracovali jsme v takových asi 3-4 rovinách, které se přes sebe překrývají. Jedna z nich byla nějaký náš pocit jako hrozný přehlcenosti z toho, co se děje kolem nás. A určitýho emočního odpojení, kdy denně vydáme různé jako tragické fotky a naše reakce na ně. A zároveň další rovina, kam vlastně až člověk se dokáže dostat ve své rozmazlenosti určitý, nebo nudě, to, co jako nikdy nám nestačí, pořád chceme víc a víc. Takže jsme hodně sjížděli mnoho videí na sociálních sítích, které jsou jako dost nesmyslné. A taky jsou vlastně zahlcující a dávali jsme to tam, poprosili jsme vlastně Máriu, která to s námi konzultovala, a dávali jsme to vlastně do takových dvou rovin, které jsme si nazvali reální ty katastrofy třeba a surrealita. A pak jsme pracovali s nějakou třetí rovinou a to je právě jako náš postoj nebo naše nastavení mysli, co nám chybí a co bychom do toho chtěli my přinést. Takže v závěru pracujeme hodně s nějakým sdílením nebo právě důležitostí být s druhým, sdílet společně fyzicky jeden prostor. Pracujeme trošku i s hlasem. Takže na závěr je to pro nás taková trošku oslava setkání dvou lidí. Myslím, že je taky důležitý možná, že my jsme, ač na to máme nějaký názor, tak jsme nechtěli vůbec vlastně tím přestat nějak jako moralizovat, nebo aby to mělo vlastně takovýhle nějaký nános toho, že tam ukazujeme katastrofy versus vlastně úplně absurdní věci. Nás zajímalo to, čeho je to lidstvo nebo společnost nebo jako jedinec, čeho jsme schopni, co jsme schopni vytvořit v tom čase, jako který nám je asi daný, a s těmi schopnostmi, které jsou nám třeba daný, a každý samozřejmě na každém místě na světě má jiný jako background nebo vychází z různých věcí a má jiné možnosti, tak jenom to prostě jako těm lidem ukázat bez nějakého jako názoru. A myslím, že ta dynamika třeba toho videa nám k tomu hodně pomáhá, že je to na začátku hodně jakoby rychlý. Tím jsme chtěli docílit toho, aby člověk si nestihl vlastně na to ani vytvořit názor. My nechcem žádný názor tlačit nikomu do hlavy a možná ani nechcem, aby ty lidi vlastně si to z toho odnášeli, nebo to už je asi na každém, ale spíš jako způsob je taky jako lehký mindfuck úplně, nebo jako ukázat tím lidem, co všechno, já asi lidstvo schopný, já nevím. No. A já myslím, že to je hrozně důležitý point, že to jako nehodnotíme, ale reflektujeme. Mm-hmm. A jak jste spokojený s tím, co jste vytvořili vy? Já jsem toho hroznou radost. Jako já fakt. Já mám taky radost. Mě se strašně baví. Já jsem mám taky radost. Myslím si, že bychom potřebovali ještě jako víc času na nějaký větší výzkum. A taky se spolu bavíme, jestli třeba tohle ještě jako nepoužít, nerozvinout dál. Jsem měla pocit, že tam ještě nějaká hloubka k dispozici je, kterou jsme zatím neobjevili.